Takže ahoj lidi, tady Vita, vítám, tady Kuba, vítám vás tady u tohoto videjka. Dneska tady natáčíme challenge Zkuš se nesmát a jdeme na to. Prostě karma, no. Tebe nemám ráda. To je lehčí, co? Já nějakých 59. Sakra, to muselo bolet. Ty kouzlo. Jo. Ty vok. Yeah. To chci, to... You got. Maluj. Stlumený zvuk. Omlouvám se. No a můžeme pokračovat. Se omlouvám. To je debil. Tady slyšíte nějaký šuštění koleče, tak to je v pohodě. Jo, mama. Všechny spadly. Pojď, babice. Ne, já chci dědu. Hobič. No tak to dopadne, když nedáváte pozor. To jsou hustý ty mýmy. Škoda, že tam nespad. Matuba, kulaka suka, jura. Ježišek. Do prčic. Oh. Já je reklamy. Jo, takhle to je v pohodě. Bacha, čum na cestu, debila. Moje chrastítko. Jo. To je prostě hustý, kde to berou ty děti v sobě. Tak to je... He fuck duck. Boom. Nespíš? Jak se odlekla. Já jdu posilovat. Do prčic.
Jo. Hele, já... Čekejte. To předtím, to videjko, jak to bylo ve škole, tak já to s tou školou mám trochu podobný, no. Akorát na mě tam neřvou, anebo tak jakože, ale víte jak. Prostě to... Neřvou tam na mě nic, všechno v pohodě, ale spím tam většinou, občas. Víte jak. Počkej, tak se nějak... Ale zase ono to hrozně přesvítává. Co, neřešte. Tam to vlítlo někam do okna, to jsem ani já neví. Co to je? To se papá? Tady koukáme tady to a potom už to ukončíme. OK, tady už to ukončíme, dejte like, odběra, čau!